Dobrý den! Dnes jsme se ocitli znovu na srazu veteránů, tentokrát v Kralupech nad Vltavou. Takže moje auto nejspíš už nemá katalyzátor. Po cestě se nám stala malá nepříjemnost, málem jsme nedojeli. Dobrý. Dneska jsme tady na veletrhu erotických hraček. No a přátelé, fun fact je, že tahle písnička hrála, i když jsme byli v Nelahozevsi, když jsme natáčeli vlog, vy jste ten vlog teda neviděli, protože není vydaný, ale není, kámo. Není? Ne, to jsme točili ještě jako byl pro nás, že tenkrát. Beru, chlape, to přijímám. Tak jo. To přijímám. Má hezky poladěnej Volmabek, pán. Už jde. Těšíme se na to, abychom vám ukázali hezké vozy z zdejšího průmyslu. Škodovky. Jo! Tak si je vem. Vyvážení, našel jsem tady na Škodovce příkavná rally světla. A mě by se nám mikro moc líbily, to znamená za chvíli je ukradneme. Tady máme domluvený rozhovory s majitelema nějakých aut. Vlastně. Pokecáme s těma, pokecáme s těma a dozvíte si něco o těch pěkných autech. A na to, že to vlastně. Kde? Pán společka. Dobrý, to je můj Cadillac tady, Lincoln, jak můžete vidět. Je to fakt dobrá kára, jo. Ještě něco? Ne, děkuju. Teď něco slyším, že prosím všechny účastníky. Držte obu všichni. Takže přátelé, teď jsme tady teda u mého vozu. Jak si můžete všimnout, je to Bavorák Alpina. Thomas Shelby, to je Sigma. Dětská motorka, já už jsem to pochopil. Co bych vám k tomu vozu řekl? Vlastním ho už 5 let a je modrej, tmavě modrej. Už se porovnávají tady motorky, jo? No. Ale tak zatím jsme tady udělali rozhovory s 2 majitelema a Zatím to byly pěkný kokoti. Pěkný kokoti, ty vole. Pozor, už jde zase... No je? Ne. tak si jede To je teď. komunistický tuk-tuk. Jsme se teď ocitli u mého Bavoráku. Je to trojkový Bavorák, je to E36 a je to můj drifták vlastně, takže tak. To je tak hezky, že jich jsem ožral, možná i světové. Tady si můžeme ukázat takovou zajímavost, tohle je Mazda Miata, teda Micra, pardon. Tady, vidíte, máme zahrádku na všechny potřeby řidiče, který je samozřejmě kadeřník, takže tady si dá takhle fén, tady si dá hřebeny, tady si dá něco dalšího. Takže teď bych vám chtěl představit mé Ferrari, které je závodní, patří na okruh, každopádně Policie České republiky svolila dnešní události, abych mohl jet po silnici a ukázat vám ho, přivést to sem. A je červený. Je červený. Tady se maká, vole, a ty čumíš. Má slzy v očích, podle mě tady zaměstnávají nezletilí.
Takže vážení, právě jsme tady objevili úplně to nejlepší auto z celého srazu, z celých škralu. Je to stará poctivá česká Octavia. 36 Pčko. Jsme vám to nechtěli říct, ale my s Honzou jsme carspoteři. Je to tak, to jsme my. Jsme to my? Jo. Tohle je BMW E30 samozřejmě. 32, kámo, já to poznám, to je sedmička totiž. S? Víš, kolik máme odběratelů v tuhle chvíli? 38. Jo, jak to víš? Fakt? Mhm. Tak chvíli budeme šanci. Já chci... To je nákup. Ten Velorex. No Velorex se to říká. No a ještě jinak. Skibidi, wap, yes. Skibidi, update, co tedy malí děti? Jo, bílý P. Diddy se tu objevil. Olala, olala. Přátelé, našel jsem chrchla. Prostě se ti to vystará. No tak kámo, moc je 15. The bullshit piled up so fast in Vietnam, you needed wings to stay above it. I was going to the worst place in the world, and I didn't even know it yet. I wanted a mission. And for my sins, they gave me one. A co znamená NMR? To je ta crew nějaká? No, to je to, ten týpek tamhle, že jo. A to vlastně i tohle. Jo, on má ale jako hezký samolepky, jo. Tady to. Já jsem si, že on má jenom ty rolící samolepky. Ne, to je od něj, toto také. My si můžeme dát na auta Midnight Club samolepku. No jasně. A pak budeme závodit jako správný Midnight kluby. O půlnoci. Klidně i za bílýho dne, kámo. No jasně. Před školkou. My jsme nezaměstnaný, my klidně můžeme přes den. Dobrý den, to je můj Nissan Miata. Je to motor 1.8, má to 1600 koní, to máš si právě Family Frost, kurva. Tady se můžete podívat, tady je náš krásný výfuk z trampolíny. Nevím. A to je asi všechno. To je všechno. Tak to bude všechno k dnešnímu videu, doufám, že se vám líbilo a určitě nám dejte nějaký feedback, už se nás budeme těšit příště. Tak jak jsi spokojený s Wayfukem? Wayfuk je superovej. Už dokonce i nemlátí do kastle. To diváci nevědí, že mlátil. Tak budeme dělat jako, že nemlátil nikdy. No jasně, Vlastně od začátku čistá a spolehlivá práce. Je to fakt superový, takže kdybyste chtěli někdy něco zvařit, Tak se nám ozvěte do komentářů, děkujeme. je tak. And now you're coming back in the morning.